Moje jméno je Jirka Hanousek, je mi 33 let a jsem z Hradce Králové a živím se prodáváním nemovitostí, to znamená, že moje práce je realitní makléř. Popsal bych se jako člověk, který hledá výzvy, který se snaží jako aktivně žít a vymýšlet nové věci. A rozhodně s tím jako je propojená i moje přihláška do Survivoru, protože člověk jako úplně, i když si myslí, že ví, do čeho jde, tak to tak není a na tom ostrově se to ukáže prostě v plný síle.